Naštěstí lze, holky, doufám, že dneska dáte pěkný čas a budete jezdit častěji. Zavadit se na místa, připravte se. Pozor. Tady těm nováčkům často říkáme, jakmile zazní pozor, musíte být jako sochy, nesmíte se ani hnout. Na místa připravte se. Pozor. To je tedy první čas, který vidíme dnes v kategorii PS12 ženy. No, uvidíme, jak na to odpoví ulice, ale...